Čus lidi, moje jméno je 927 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další nájezdy za Dejvov a naším dalším soupeřem bude Třinec, takže si dneska zahráme proti finalistovi, čili oceláři Střince, tak jsem zvědavý, jak se nám bude dařit. Každopádně, tak jak to probíhá vždycky, než začneme, tak vám ukážu, kdo pojede dneska nájezdy. Budou to tito hráči. Opět jsem to zase proházel nějak a doufám, že se jim bude dařit. Takže se můžete podívat, kdo dneska pojede všechno. A doufám, že se nám hlavně podaří zvítězit. Každopádně teda ještě golmani, tak to Kikilian dneska bude chytat. Tak doufám, že nám vychytá vítězství. Každopádně já si myslím, že už můžeme jít rovnou na to, protože není čas ztrácet čas. Ať to dneska zvládneme vítězně. Každopádně budu moc rád, že to video hodnotit lajkem, že to můj kanál taky podpořit odběrem. A my jdeme teda na první zápas mezi Dejvovem a ocelářema. Začíná vrán, se rozjíždí Vika proti Tokimu a Toki chytá. Pěkně Toki vychytal Jakuba vránu. Teď se tady za Dejvov rozjíždím já. David 27. Může otevřít skóre a otevírá, je to tam, 1-0. Yes. Je to tam, jinak oceláři budou letos hrát v finále proti Pardubkám. Dynamo Pardubice, oceláři Třinec, letošní finále. Tip Sport Extra Ligy, tak jsem na to mega zvědavý. Každopádně můžete napsat do komentářů, koho tipujete jako vítěze Extra Ligy. Já bych to asi přál Dynamu. Ale jak říkám, uvidíme, bude to hodně zajímavý, samozřejmě budu koukat, takže vidí se. Ale asi bych to přál Dynamu, protože jsou hodně našlapaní letos, pardubičtí, takže uvidíme. Takže doufám, že taky bude to sledovat finále. A teď teda třetí série, pokud se nepletu, začíná a Třinec nedal, takže teďka může Freeves dát. Takže třetí sérii zakončit gólem, nezakončuje gólem. Takže zatím jediným střelcem jsem já. A čtvrtá série začíná. Marko Daňo. Nevyrovnává. To Kikilián ho vychytal. Zadejvov se rozjíždí, Samuel Pospíšil. A už, bohužel. Přehnal. Nebo nevím přesně, co se tam odehrál, každopádně bohužel nic. A Dravecký teďka proti Tokimu a bohužel je to gól. Ne, není, aha, tak pardon, beru to zpátky. Takže výhra, paráda. První zápas se nám povedl, každopádně dáme odvetu ještě, aby jsme si to potvrdili. A doufám, že Třinec teďka nevyrovná v odvetě. Každopádně první série je zahájená, Jakub Vrána opět a nedává. Ani tentokrát si nepřišel na Tokyho. A Toky má zákrok. Teď se rozjíždím já. Já jsem uspěl v minulém zápase, tak uvidíme, co teď. A zkoušel jsem to dobře, ale bohužel jsem to už přejel. Každopádně tady je druhá série, Ružička. A nedává dobře to Kilián. Fantastický vychytal Martina Ružičku. 19. Pavel Pavlis. A nepřekonal golmana Třince. Škoda. Třetí série. Nestrašil. Tyška zachránila teďka našeho golmana. Freeves. Tak co předvede Freeves? Freeves, ty vole, škoda. Ale mířil dobře. Každopádně tady se rozjíždí Marko Daňo. Čtvrtá série, pokud se nepletu. Marko Daniel nedal. Takže zatím nemáme střelce. V tomhle zápase. Samuel Pospíšil. A Mazanet ho chytal. Škoda. Teď se za Třinec rozjíždí, nevím, jaký asistent. Každopádně nedal, Dravecký to byl. A nepřekonal Tokyho. Tady se rozjíždí Jakub Hala. Může rozhodnout. Pokud dá, rozhodl. A nedává. Škoda. Takže budeme stále pokračovat za nerozhodný stavu 0-0. Stále.
Zatím nemáme střelce. Páník nedává. Nepřišel jsem na takovýho. Tady je 78 a je to Matip Astrňák. Matip Astrňák selhal. Jeřábek. Nesmí, dobře to Kilián. Tady se rozjíždí Michal Dynamo. Michal Rod. A dává gól, je to gól a my porážíme Třinec po druhé. Yes, je to tam. Vítězství je naše, zasloužený. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo, zvládli jsme to. Sice to trvalo trochu díl, ten druhý zápas, ale nakonec jsme to dokázali vyhrát. A tím pádem teda vítězíme zaslouženě 2-0 celkově. A já bych se teda s váma rozloučil z tohle videa už. Každopádně bylo to super a doufám, že příště se bude opět dařit. Tak si se taky mějte a čus. We'll be right back.